Třemi hosty? James neměl právo to říkat. Jamesovo oznámení, kdo je jeho otcem, omráčí všechny. Ale vyvolá i prudké emoce. Rovná horečka přesto pokračuje. Pondělí večer. Vypadněte z mého domu! Nezapomeňte na občanské judo. Tentokrát se dozvíte, kdy musí nový majitel domu, ve kterém bydlíte, uznat platnost vaší nájemní smlouvy. No, dobrý den. Dobrý den. Ano, my jsme noví majitelé domu. A jdeme s vámi podepsat novou nájemní smlouvu. Dívejte se na pořad, který je na vaší straně. V pondělí ve 22 hodin a 15 minut. Andy McDowellová a Gerard Depardieu. Bude z toho láska nebo jen manželství z rozumu? Odpověď nabídne skvělý americký film Zelená karta ve středu večer. Jsem její manžel, jasný. Dnes v noci půjdeš s panem Frederikem a uděláš přesně, co ti řekne. Bude to taková zvláštní hra. Mám rád hry. Láska, žárlivost, erotika. Že je toho trochu moc najednou? Heather a Frederick vás přesvědčí o opaku. V sobotu večer. Rocky Balboa získal vše, co chtěl. Teď se bude věnovat jen rodině. Něco, co pošpiní jeho čest. Apollo Creed vyzývá k odvetě, ale Rocky s boxem skončil. Na jak dlouho? Někde jsem četl, že jste byl moc dobrým boxem. Rocky je pořád dobrý boxer. Teď nezbývá, než přijmout výzvu, bojovat a... Porazit ho. Letiště je v rukou nebezpečných teroristů a letadla nemohou přistát. Moje manželka je v jednom z těch letadel. Policista McLean nemyslí jen na svou ženu. Pouští se do nerovného souboje za záchranu stovek životů a má na to přesně 58 minut. Vynikající akční podívaná, vynikající Bruce Willis a smrtonosná past 2. Století. Něco jako vzpomínku. Mám toho dost! Mám dost toho všeho! A každý blbec se mě pokouší zabít. Keanu Reeves jako Johnny Mnemonic. Na nohu. Chunder Country Show je zase tady. Ivan Mládek uvádí oblíbený pořad plný písniček, scének a soutěží. Na Nově. To jsem vymyslel já. Sigourney Weaverová opět bojuje s ničivým organismem. Nerovný souboj v hlubinách vesmíru. Vetřelci. Na Nově. Oldřich Kaiser a Jiří Lábus.
Herecké kreace skutečných mistrů. Ruská ruleta. Na Nově. V hlubinách vesmíru začíná zápas o přežití. Koukalo to opačným směrem. Sigourney Weaverová a vesmírná monstra. Poprvé na televizních obrazovkách Vetřelec 3. Na Nově. Gotham City propuká pravé peklo. Batmanova reputace má vážné trhliny. Batman se vrací. Na Nově. Sladké sny skrývají těžké trauma. Řekněte mu, ať se mi vyhejbá. Kofr ti nesnášet. Kde je? Počkej se! Neublížíš jí! Halifaxová soudní psychiatr. Na Nově. Zlo si razí cestu Brooklynem. Půjdeme si hrát. Smrt policisty však probouzí touhu po pomstě. Sám proti brutalitě narkomafií a gangů. Dokážu to. Zahoď to! Nemilosrdná spravedlnost. Vittorio asi nic neví. Miluju bolest. Steven Seagal. Na Nově. Prezident Václav Havel si již několikrát postěžoval na současné české politické poměry. O příčinách jeho nespokojenosti i o jeho vizi do budoucna bude exkluzivně pro televizi Nova hovořit v mimořádném vydání pořadu 7 čili 7 dní. Jeho partnerem bude známý politolog Jacques Rupnik. Noční můra dětství ožívá. Přece bys mi nechtěl ublížit. Ona není normální. Vyrovnat se s minulostí znamená znovu si ji prožít. Kruh strachu. Na Nově. Romové tvrdí, žijeme s rasisty. Pojďte si to vyříkat. Přihlaste se na těchto číslech. Významný a temperamentní představitel Rómu Ivan Veselý je připraven. Říkají mu rómský Kalašnikov. Změřte s ním sílu svých názorů. Kotli ve středu večer na Nově. Předvolební Plzeň v živých vstupech. Nebezpečí cestování do exotických zemí. Desetibojař Tomáš Dvořák. A hudební skupina New Life. To bude pondělní snídaně s Pavlou a Alešem. Kdo jsou čeští milionáři? Zloději nebo sympatičtí podnikavci?
Jak přišli ke svým penězům a jak je utrácejí. Jak se žije nejbohatším lidem v prostředí všeobecné závisti. Jsem milionář. V pondělí v Ačku na Nově. Tak budu hrát? Prestižní zápas v basketbalu. Šerif sází na porážku kadetů. Policejní akademie na Nově. Co s ním? Velká hra nájemného teroristy. Máme pro tebe práci. Krádež radioaktivního materiálu. Zasahuje brutální Nikita. 6letý Ondra má v září nastoupit do 1. třídy. Ondra má postižené končetiny a přestože 600 metrů od jeho bydliště je bezbariérová škola, ředitel a jeho pedagogický sbor odmítl Ondru do školy přijmout. Jak se náš stát staví k zapojení postižených dětí do normálního života? Uvidíte v pondělí večer v Občanském judu. Lidská touha odhalovat nová fakta. Poznání, které může otevřít nové světy, ale i cestu, která vede ke zkáze. Krajní meze. Každé pondělí a úterý na Nově. Chcete opakování kotle? Máte ho mít. V pondělí v noci Václav Klaus. Opakování kotle na Nově. Vojenský expert uprostřed vysoké hry. Teroristé kontra spravedlnost. Lidské životy v ohrožení. Jediná obrana je útok. Harrison Ford v thrilleru Vysoká hra patriotů. Na Nově. Východní fronta, rok 1943. Čest. Bude s námi. Je velmi nebezpečný. Zbabil. Zdíva? Myslím si, že ano. I hrdinství. Strhující herecký výkon Jamese Coburna oceníte ve filmu Železný kříž. Je mi jedno, čemu věříš. Nový mistr světa v kickboxu. Nechybí mu sláva, peníze ani láska. Jediný okamžik vše změní. A začínat život od nuly nebývá lehké ani pro amerického kickboxera.
neočekávané rozkoše, zločin. Politika a peníze. Smrt. Bezmoc policie tváří v tvář mocným. Konec západ. Zbavte se ho. Francouzský kriminální film Noční hlídka na Nově. Brutální násilí zůstalo nepotrestáno. Fanatický mstitel bere spravedlnost do svých rukou. Americký thriller Šmuchalové 2 na Nově. Každý si neseme svůj kříž. Svět je nemilosrdný. Souboj válečných veteránů. Nyní stojí na opačných stranách zákona. Nikdo ani hnou! Akční snímek hongkongské školy. Střelec. Na Nově. Přeji vám krásnou noc. Jsou zděšení, ale i zvědaví, co všechno dokáže Tyrannosaurus. Mel Gibson netuší, že nepřítelem není gang, ale jeho kolega. Odvážní hosté Soni Poloniové v Peříčku neznají slovo stud. Ani policista neodolá lákavému pozvání exotické tanečnice. Megafilm Ztracený svět Jurský park ve 20 hodin, odplata 22:30, Peříčko 0:25 a Intimní noci 5 minut po 1 hodině. Hvězdný velikonoční večer na Nově. Sváteční nedělní večer strávíte v dobré společnosti. Já docela zářím někdy teda. Zářivá hvězda a její vtipem jiskřící hosté. Zpívá krásně. Lucie Nabílo. Představme si dnešní tým. Jiskřit to bude i mezi soutěžícími a Zuzanou Slavíkovou. Přežít. To je výborná strategie. Nejslabší máte padáka. To je opravdu velmi nehezké. Kdo je to holka? Říkali jí Jade. David Caruso hledá tajemnou ženu, která je klíčem k záhadě Jade. Velikonoční nedělní večer na Nově. Co tam teda budeme říkat? Já nevím, největší show na Nově, ne? A to je přece Silvestr. My jsme taky velký. No to je pravda, no. Hele, 70 účinkujících na scéně. A co ty dva psy? Takže 72. Strhujících 90 minut, během kterých zapomenete na... Na které nezapomenete. Správně, to musíte vidět. No, to teda něco uvidí. Gogo po 9. Gogo Show. Na pondělí velikonoční na Nově. Manželku. Ten chlap něco udělal mé ženě. Neví, co po něm chtějí. Někdo se mě a mou ženu snaží zabít. A netuší, proč si ho vybrali. Kurt Russell na pospas paní únosců, kteří se nezastaví před ničím.
Nikdo ani hnout! Chceli přežít, musí být chytřejší a nebezpečnější než oni. Únos. Akční film pro nedělní večer na Nově. Co pak jsem vám asi přivezla? Babička Boženy Němcové je nejen v muzikálu, ale i ve čtverácích. Strašně velký rozsah, je to nesmysl. Není to pravda. Historka mají pro dešek. Konec. Neděli na Nově. Petr Rychlý má novou kameru a ta mu pořádně zamotala hlavu. Na výmyslech založil svou kariéru. Podezřelý táta Jim Carrey. Čerstvé telenoviny, archivní tajemství a seriál Kopečkovic. Jackie Chan je pro svou lásku schopen obětovat i vlastní život. Natoč to ve 20 hodin. Lhář 20:35, Tele 22:20 a Vražda s intrikami ve 23 hodin. Dnes večer na Nově. Moc si přeju, aby můj táta aspoň jeden den nelhal. Už jsem měl lepší. Jim Carrey? Lhář. Už za chvíli. Lháři! Schazuje svého světa. To je jeho věc. Dobrý večer. No, nedá se nic dělat. Proč to vzdávat předem? Zkuste to. Pokud chcete také být milionářem, volejte na číslo 906 500 900 a vyhrajte. Každé úterý a pátek na Nově. Příčinou smrti byla nejspíš kulka v zadní části hlavy. Sexuální podtext zločinu vyšetřují policisté zvláštního oddělení. Zákon a pořádek se pokusí nastolit úterý večer. A vítězem je číslo 3. Díky. Děkujeme moc krát. Na Nově. Pozor, hlášení všem. Dostavte se okamžitě na příjem a operační sál. Moc si přeju, aby můj táta aspoň jeden den nelhal. Už jsem měl lepší. Jim Carrey? Lhář. Už za okamžik. Lháři! Schazuje svého světa. To je jeho věc. Jsem připraven. Jedem. Přímo po hlavě se do loupeže vrhne Dean Cain. Zručného zloděje postaví náhoda do zcela nové role. Maxi, nedělej to, chlape. Počkej, tu hned se vrátím. Kde je ten blbej čip? Místo bohaté kořisti na lupiče čeká ohnivá past. Ve středu večer na Nově. Nové zuby za několik desítek tisíc korun jí způsobily nesnesitelné bolesti. Vlastně jsem jenom doma a vyřizu si zuby, protože že potřebuju jaké kousání. Já vím, že nejde že o žádnou závažnou chorobu, jo, ale já vlastně 5 let trpím bolestma hlavy. Jaké máte šance, když si stěžujete na svého lékaře? Uspějete? Dívejte se ve středu večer na Občanské judo. $100 000. A to děvča chcem jako spolujazdce. Život je pro Pala Haberu a Evu Vejmělkovou jedna velká jízda. Nechajme minulost minulosťou. Teraz je čas na lásku. Ve velké rychlosti je snadné sjet na šikmou plochu. Prudký náraz může zbrzdit jen láska. To máš za Zuzanu. Fontána pre Zuzanu 2. Ve čtvrtek večer na Nově. Zemědělci lamentují, povodně nám sebrali všechno. Nenecháme vás na holičkách, slíbil ministr zemědělství Jaroslav Palác a tvrdí, vstup do EU by neměl znamenat zhoršení podmínek zemědělců. Co z toho všeho plyne pro naše peněženky? Ve čtvrtek v Kotli
Na Nově. Prosím, přijeďte a pomozte mi. To nemůžeš jí dělat něco pořádného. Nervy. Zítra bude v Holandsku pršet. To je teda fakt zvláštní. Chroniche? Teletele v Evropě, už za chvíli. Na čem ulítává Ray Korantajk? Chtěl zavolat manželce, ne? Tak. Představíme novou moderátorku Esa Rebeku. Pátek večer. Pozor, novinka. Humorná kniha ze života, která se čte jako komiks. Vyprávěná familie Lenky Hornové. K dostání u vašich knihkupců. Představme si dnešní tým. Nevíte? Nevím. Ondra se mi líbí víc. Nic nedostanete zadarmo. Prsa. Maximálně padáka. Vláško, rychle jste se z larvy změnili v motýla. Už za okamžik. V ústí něco ústí. V žilách vám stuhne krev. Bych byl rád, kdybychom všichni byli nakaženi smíchem. Až zazní divnej Jackův smích do Remy. S Vlastimilem Harapesem, Lubomírem Brabcem a Galou Macků. Pátek večer na Nově. Co roztančí Karla Gota? Když nezazní rock'n'roll, tak já nejdu na parket. A jak se má Renáta Dlouhá a jak zvládá své ratolesti? Já jdu stranou, no. To je mi líto, jakože nemám čas na sebe nikdy. Pátek večer. Skvělý vánoční dárek. Knížka Lenky Hornové Pomoc, ta rodina je šílená a CDčko celý rok prásk plné hitů a milých hostů. Žádejte ve svých obchodech. Vítejte u pořadu, nejslabší máte padáka. Zákon zemské přitažlivosti má i své veselější stránky a funguje zcela neúprosně. Tak se nenechte dvakrát prosit a poslechněte radu Petra Vychlého. V pondělí večer ji pro vás opět zopakuje. Natoč to! Žádná mu neodolá. Nemějte strach, broučku, jsem tu já. Je to skutečně Bob St. Clark. Když já mám strach právě z vás. Co je na mě tak strašného? Strašně přitažlivý Jean-Paul Belmondo. Vypad mi zub. Měl jsem v něm pilulku s prudkým jedem, ale při líbání mi ještě nikdy nevypad. To nemá chybu. Stejně jako muž z Acapulca v pondělí večer na Nově. Vítejte v mých vycházkových pologotkách a dnes poprvé spatří světlo světa. To není možný. Vypadáte jako zanedbaný mrtvý plot. Vy jste přemet, prkená podlaha, je to tak. Vejce jsou dobré na zpěv. Tak to já, když běžím přes překážky, tak to bych se uspíval k smrti. Tele v pondělí večer na Nově.